To znamená, vedle klasických koncertů budou i repoví do budoucna. <laughs> to ne, tak já jako nejsem reper, ale, ale myslím si, že ty, ty, hranice se jako mažou dnes, v dnešní době. Že ty, ty žánry tak prostupují mezi sebou, že vlastně je těžko dneska u některých reperů říct, jestli jsou to repeři nebo už vlastně popoví zpěváci. Jo? Nebo jo, že vlastně je to, ten rap tak nějak prostupuje do té mainstreamové kultury, nebo už tam je dávno vlastně. Mm -hmm. takže, takže myslím si, že v tomhle je to spíš možná těžší pro, pro to být ten popový interpret, protože ten rap je tak strašně dominantní, že ty lidi dneska, bych řekl, jsou hodně um, konzervativní, možná až v tom, když je vlastně, nebo řekl bych, takový ty klasický popový modely, ten klasický jako model, který já nevím, jsou třeba jako kapely, jako Mirai, tak no, já myslím, mm -hmm. že další jako Mirai už tady nebudou. Že, řekl bych, že to je poslední kapela třeba toho druhu, tohohle toho druhu. A proč, jo, proč myslíš, že to tak Protože je? I, i, mám pocit, že prostě to, to vůbec vnímání uh, té hudby se u těch mladých lidí natolik jako změnilo, že, uh, že, že prostě úplně pro tu nastávající generaci třeba jako je, máš takový ten faktor toho, že poslouchá něco, protože to poslouchá tvoje máma a táta a jakoby vlastně je to něco, co je takový ten spojovatel. Mm -hmm. Takže k tomu máš tenhle ten vztah, ale, ale myslím si, že jako fakt ten rap je, je, je úplně dominantní a vlastně ty děcka to dneska jako... Um, berou, že v podstatě, když to není jakoby rap, tak to vlastně není cool, takže, takže tak. no. Jogo, no. Já jsem myslel, že řekneš, že Mirai jsou tak originální, tak svý, že... Jsou, jako je to, je, to, je, to, je, to, je to geniální popová kapela, uh -huh. a, který má super písničky, uh -huh, uh -huh. ale přesně jakoby je to ještě vlastně jakoby to rádio, jako uh -huh, médium, uh -huh. bych řekl, to byl ten jejich jakoby... Uh, to byl ten motor, který je prostě jako nastartoval. Mm -hmm. A vlastně to funguje v tomhle rádiovém prostoru. Ale vlastně co se týče jakoby nových kapel, tak si myslím, že vlastně už uh, uh, co se týče těch, těch masivních rádiových hitů, si, ne, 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 byl bych překvapený, kdyby vlastně byla kapela, která by vznikla tím způsobem, nebo vznik, hmm. nevznikla, ale která byla by dostala ten, dostala ten úspěch skrz to yeah, rádio vlastně. Yeah, yeah. No a když ty jsi i zpěvák, tak není tohle pro tebe taková jako blbá zpráva, nebo není to něco, co tě... Jako, jak na tím vlastně sám přemýšlíš? Tvoříš to, proto, že to máš rád, protože se tím chceš bavit? Nebo člověk chce být na tom vrcholu, když právě se bavíme víš v této souvislosti? Mm -hmm. Další Miraj nebude. Když Já hraju, protože to mám rád. Jakoby co, co se týče třeba raj a té rádiovosti těch mm -hmm. písniček, tak tam je jedna výhoda a to, že vlastně ty oslovíš obrovskou, Aha. obrovský spektrum posluchačů. Co se týče vlastně těch streamů, nebo vlastně toho online, což je něco, kde fungují spíš, hmm. jako líp než těch rádích. těch rádích za stolik moje hudba nefunguje, protože je moc, nechci říct moderní, taký je blbý slovo, ale, <laughs> ale vychází spíš, dejme tomu, z toho, jakoby, -tou produkcí z toho repovějšího soudku, než, nebo co se týče těch těch produkcí, těch beatů, i když zpívám, tak vlastně není to takový ten klasický um, pop sound. A, tak um, mám pocit, že samozřejmě v těch streamech, nebo ten internet, ten algoritmus ti um, ukazuje určitý věci, jenom co se ti, ten on, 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 jako třeba Spotify ví, co se ti bude líbit, takže ti ukazuje vlastně jenom nějaký. Hmm, Nějaký úsek toho, že se vlastně nedostaneš úplně k novým věcem. Nebo že si myslím, že ten, ta, jako ta výhoda toho rádia je to, že vlastně můžeš zaujmout všechny, protože to rádio prostě poslouchá mm -hmm. strašně široká škála lidí. A u těch streamů je to, bych řekl, trošku složitější, protože jako dneska ty algoritmy opravdu ti ukazují jenom to, co chceš ty vidět. Takže jo, jo. vlastně ta možnost jako uspět s nějakou písničkou takhle jakoby globálně je, je těžší. Že vlastně si to nachází svoje publikum určitý. A když tomu naproti, je to třeba něco, co bys chtěl? Je to v té hlavě, že hele, pojďme vymyslet track nebo pojďme vymyslet písničku, která už cíleně je pro ty rádia, nebo nad tím takhle člověk neuvažuje? Byly doby, kdy jsem nad tím takhle přemýšlel, ale potom, co mi vlastně v rádia, nebo nebudu asi jakoby konkrétní rádia jmenovat, asi, ale, ale, ale vlastně vrátil mi každý track, který jsem mm -hmm. tam dal, řekl, že to není rádiový, že to nebude, že to bude špatný, testovat. Mm -hmm. A um, vlastně to byly třeba jako songy, jako třeba Máma říkala, která, který jakoby bych řekl, mega, mega vlastně jako velmi úspěšný hit s Benem. Nebo třeba teďka Zapomenout, taky mi mm -hmm. to přišlo, že vlastně jako by za mě, kdybych to slyšel v rádiu, tak si řeknu, to je úplně čistě jakoby vlastně rádiový track, mm -hmm. jako co, co je na tom, co řešit. Ale ale evidentně jakoby by um, mm, v některých rádiích mají, mají prostě jinou představu o tom, jak má asi znít rádiová písnička. A proto jsem se rozhodl, že na to vlastně neberu absolutní ohled, protože si myslím, že rádio jako takový stejně médium, který do deseti let prostě jako si myslím, jako nevím, jestli zmizí úplně, třeba český rozhlas, jako tam člověk poslouchá zprávy, ale, ale určitě pro tu moji generaci si myslím, že už to není, není relevantní médium. No. Mm -hmm. Já si myslím, že zůstane. Jako asi, přesně jak říkáš, český rozhlas. Jako... Asi se bude transformovat tak, tak, tak. Do, do toho online prostoru. Mně mm -hmm. třeba se líbí, co dělá český rozhlas, že tam prostě ty podcasty a všechny tyhle ty věci, já si je rád pouštím na Spotify. Ale co se týče toho, jak posloucháš hudbu v autě, mm -hmm. tak myslím si, že dneska jako, já nevím jak mm -hmm. ty, ale já si v autě zapnu Spotify že jo? a poslouchám si to, co chci. Já, já to mám člověče, ano. takže pokud vím, co chci poslouchat, tak si to pustím, ale pokud jedu 10 minut, 17 minut domů, Jasně, tak občas myslíš na určité věci a vlastně tu hudbu neřešíš. Máš tam nějaký rádio jenom puštěný, ale potřebuješ se soustředit na to, že potřebuješ čistit hlavu z nějakých důvodů. Ja, takže, takže ještě si myslím, že je to období, kdy to rádio, ne že by to vyloženě cíleně poslouchal, ale někde. Ale je to tam takový background. Kres. Přesně, no, no, je to přesně. takový background. Ano, ano. Takže jako myslím si, že i vlastně tak funguje to, jakým způsobem. Ty rádia se snaží tam dávat ty písničky, protože oni nechtějí, aby to přepnul, jo. <tělá> <tělá> protože třeba nějakou tu reklamu tam zasekneš, takže myslím, že spíš, ne, nevím, já vlastně jako vlastně nechápu, jak funguje to testování těch věcí, uh, těch písniček, ale, ale je, to, je to zvláštní model. Říkám, jako já si myslím asi, jako nemů nemůžu si, jakoby ne nechci cílit, dejme tomu na stejnou, Cílovku je jako Marek ztracený, jakoby. víš, mm -hmm. jako, že jemu je mu, nevím, 35, 40. Možná okolo 40, mm -hmm. dejme tomu mm -hmm. ke 40, takže logicky jeho fanbase je samozřejmě velmi široký, ale jakoby já nechci se snažit dělat vlastně stejnou hudbu. Jo, jo. Um, Chceš mít rukopis? Chceš mít tak... svůj rukopis a najít no. si to vlastně, jakoby, nesmí. jakoby samozřejmě člověk kalkuluje, se spoustu věcí. má. Um, jako jak působíš na lidi nebo jo, jo je to tak je to jak, tak nebo spíš jak, jak dobře. sám sebe co nej nějak vlastně mm -hmm. vy, dát těm lidem protože osobitost si myslím a, je jako strašně důležitá a, a vlastně se nepřetvařovat, nemyslím si že to funguje a mm -hmm. mám, snažím se spíš si sundavat tu masku a být mm -hmm. spíš jakoby přirozený. Mm -hmm protože mi přijde, že tak si najdeš tu cestu k těm a lidi si najdou tu cestu k tobě, že tam vlastně jako um, není ta přetvážka, s čím jsem třeba v minulosti měl strašný problém, protože člověk se člověk se uh, bojí otevřít najednou té kameře nebo tomu mm. um, no, nebo přijde za tebou nějaký bulvární reportér na nějaký akci a teď se tě ptá a vlastně máš takovou svoji jako masku, mm kdy vlastně si říkáš, tak teďka jakoby odpovídám jako odpovídám jako robot prostě. Um, herec. Jako herec, nejsem tam sám za sebe.